Čágo lyžařky, já snowboardeláci, já jsem Pavel, Pavel Trčala, bus plus kipas 600 korun, cityski.cz. V našem seriálu o lyžování po Brně jsme vás vzali na Špilberg, vzali jsme vás na Hády a minulý týden jsme byli v Černovicích. A tam jsem vám slíbil, tento týden budeme mít opravdový sníh. A jsme tady na Moraváku, lyžujeme, diktujeme, kluci snowboardujou, dobrá zábava, pojďte s náma, jdeme to zkusit. Takže já právě teď budu stoupat na startovací věž a pokud jste viděli naše videa, tak jste viděli, že tyhle lyže na mojich nohách ještě po sněhu nejezdily, jezdily jenom po šutrech a takhle to dopadlo po natáčení v Černovicích, kde jsem měl dvě kolečka na kruháčku za autem po asfaltě. Doufám, že to bude na tom sněhu fungovat. Držte mě palce. Takže give it up for Kapča, pojďme se mnou všetci, jdeme pre Kapču, jo! Dávej, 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 dávej!